Sauna je v nadcházejícím podzimním období nejlepší lékař. Pokud přemýšlíte, že byste začali se saunováním, tak právě teď je ta nejvhodnější doba. Pobyt v sauně totiž přispívá jak k psychickému, tak k fyzickému zdraví. A o jaké přínosy se tedy jedná? První a hlavní přínos je především očista těla. Odpařováním potu z těla se z těla dostávají toxické látky a díky tomu se zlepšuje naše imunita, hlavně teď, když nás čeká chřipkové období. Pory se vlivem střídání tepla a chladu otevírají a zavírají a díky tomu naše pokožka pracuje. Takže kdo chce získat i mladistvý vzhled, tak dlouhodobé saunování přispívá lepšímu stavu pokožky. Saunování má efekt i na naši psychiku. Uvolňuje se stres, napětí, uvolňuje se hormon štěstí, serotonin, čili saunování je taková příjemná relaxace po náročném dni nebo náročném pracovním týdnu. Abychom získali všechny benefity saunování, je potřeba se saunovat pravidelně, alespoň jednou týdně, a také dodržovat zásady správného saunování. Jaké jsou ty základní zásady? Tak především, když přijdeme do saun, první co, osprchujeme se a namydlíme se mýdlem. Omyjeme tak všechny nečistoty z těla a do sauny vcházíme čistí. Důležité je také se osušit úplně do sucha, abychom vcházeli do saun bez jediné kapičky na těle. No a pak už jdeme do sauny. V sauně je důležité podložit celé naše tělo, včetně nohou, aby veškerý pot zůstal na ručníku nebo v prostěradle a nevsakoval se do lavice. Zároveň doporučuji, pokud máte dostatek prostoru, můžete si lehnout a díky tomu mít tělo ve stejné úrovni tepla. Kolik času v sauně strávit? Téměř všechny fitness kluby Form Factory mají saunu, která má kolem 80 až 90 stupňů. Čili tam bych doporučila minimálně 5 minut, ideálně takových 8 až 15 minut pobytu. Je to ale hodně individuální. Pokud cítíte, že už po 6 minutách chcete odejít a cítíte, že už máte dost, klidně saunu opusťte. Důležité je ale dodržovat 3 fáze saunování. První fáze je teplo v sauně, potíme se. Druhá fáze je ochlazení, čili jdeme do sprchy a osprchujeme se do úplného chladu. A třetí fáze relaxace. Ve sprše se nemusíme sprchovat hned ledovou vodou. Můžeme začít od mírně teplé, hlavně postupovat od končetin, nejdřív si odchladíme končetiny a teprve až pak směřujeme na tělo a posléze i hlavu. Je dobré ochladit i hlavu, aby se nepřehřála a nedošlo například k bolestem hlavy. Co ale spousta lidí podceňuje, je nejenom ta fáze ochlazení, ale někdy i ta fáze relaxace. Přitom ta relaxace je na tom ta nejzajímavější a nejpříjemnější. Když dodržíte dobře ochlazovací fázi, tak se na tu relaxaci budete vyloženě těšit. Užijte si tedy příjemnou relaxaci v saunách a pokud vás zajímají další zásady a další informace, dočtete se více v článku.